Tak hike pro holky. No, je to hike pro holky, ale jen pro ostry. Protože, jak vidíte, tak jsem ušla něco málo přes 10 km a už na mě vystartovali rumunští ovčáčtí psi. A nebyli první a nebyli ani poslední. Běž! Běž! Hlásím se z kempu Spojana Maruluj. To je kemp, který je pod Munci Carku, na který se teďka pokusím vylézt. Bude to trek asi na 3 dny a pak přejedu na trošku jiné místo a to bude moje výchozí místo do Godeanu a Retezatu. Přijela jsem semka autem mimořádně, abych se tady mohla pohybovat, protože pak ještě mám v plánu jít na závody a musím si někde uložit věci v autě, tak jsem to vymyslela takhle. Kemp v Spojana Maruluj je strašně příjemný, je takový malej. Jsem tady s jednou rumunskou rodinou, takže téměř nikdo tady není. A majitel kempu je takový klasický rum. Super kemp! Da. Tady plotinka na vaření, záchody nový. Jediný, co je tady takový hloupý, je, že teče úplně skalená voda. Tak já jsem ještě měla svou z Brna, tak jsem použila tu. Jinak mám neuvěřitelný štěstí, předpovědi jsou samý sluníčka, žádný déšť, tak pláštěnku teďka nechám tady na ty 3 dny určitě dole a uvidíme, jestli se to potom zlepší nebo zhorší. Opět se ukázala má pohotovost, nepohotovost. Viděla jsem lišku teďka. A úplně zblízka, nejdřív z metru a teďka ho odběhla. Paráda. Perfektní, už jsou borůvky. Munci Carku je, řekla bych, takový typický zástupce rumunských pohoří. Má to přes 2000 metrů a ta diverzita tady není úplně největší. O co míň je tady diverzity, tak o to víc je tady svobody. Takže to je ten důvod, proč se jezdí do rumunských hor a proč je Rumunsko nejlepší. Rumuni tady mají postavenou takovou poměrně novou 3-sedačkovou lanovku, z toho je patrné, že Spojana Maruluj je spíš zimní středisko než letní. Jsem ke kříži, nakonec hodina 20 a dole už bude komplex Muntelemik a o to mě varoval, že to je horší jak Dragobrat. Rumuni mají speciální talent na stavění šílených komplexů nahoře na horách. Vždycky si zničí nějaký kopec, tak doufám, že jim brzo dojde, že to nemají dělat, že mají krásné hory a že to je hezčí bez těch paneláků. Podařilo se mě tady najít jednu původní stavbu, jedinou hezkou tady celého toho komplexu a nedá se k tomu dostat, je to tady k tomu přistavěn ještě tady ten barák a zaplocený, takže Rumuni nesklamali, je to tady fakt hrozný. Doufala jsem, že jedna z těch haciend bude otevřená. Na první pohled to nebylo vidět, všechny vypadaly tak opuštěně. Asi tam něco otevřeného je, ale nechtělo se mě tam chodit a dívat se, která je, která není. Takže
Nemám skoro žádnou vodu, mám asi půl flašky, ale nebudu to dramatizovat na jezeru Kuntu, kde voda je. Je to asi 2,5 hodiny, není to moc do kopce, tak bych to měla nějak zvládnout i bez vody. Běž! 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 Fuj, tak nejdřív jsem si v klidu natočila ovce a pak tam za tou boudičkou vystartoval pes a za chvilku ještě jeden, ale už jsem to pak ani netočila, GoPro mě spadlo na zem, málem mě sežrali, takový tesáky měli, a to teda bylo, mě stoupil adrenalin teďka. Strašné. Vzpomínky z minulého roku vybledly a s tím opadla i moje ostražitost. Vím moc dobře, že kde jsou ovce, tam jsou i psi. Polehčující okolností by snad mohlo být, že na stromě byla značka a proto jsem si myslela, že tudy vede cesta. Nicméně to mě vůbec neospravedlňuje, protože kdybych se podívala do mapy, zjistila bych, že cesta sice zahýbá, ale až za nějakých 200 až 300 metrů. Tudíž jsem tam vůbec neměla co dělat a mohla jsem si ušetřit nervy. Tak mám psa, tentokrát hodnýho. Peseš, tady. Ale není můj. Je to pes člověka, který tady pracuje na meteostanici poblíž jezera Kuntu. Jak je vidět, je to tady ráj motorkářů. Za mnou je jezero Kuntu a kousek ode mě meteostanice. Je tady perfektní místo na stanování, buď tady za mnou, anebo tam ještě naproti u pramene. Tisíce žab v různých stupních vývoje. Teď, co jsem setřepala rumunský psi, tak jediná má dnešní starost je, že jsem si to naplánovala asi moc krátky. Bylo to asi na 7,5 hodiny. Ještě bych mohla jít na Carku, ale na Carku je to 3 hodiny, takže když si tady naberu vodu, tak teoreticky bych mohla prostě třeba 2 hodiny ujít. Vyslíkla, že se budu vykoupat. Teď tady ta karavana s oslíkama a se psem. No. A ještě mají 3 hnusný psy. 5 hnusných psů. 6 hnusných psů. Se tady krčím, aby mě nebylo vidět. Naštěstí už odchází. Tady už je to hluboký. Perfektní úplně. Od ovcí na sebe štěkají se psama od oslíků, tak já jsem radši zdrhla tady nahoru k meteostanici, aby mě nebylo vidět. A pravděpodobně půjdu na to Carku, protože tady to je nějaký moc živý u Kuntu. Tady si naberu vodu, protože tady je pramen a pak jdu dál. Kyni. Kyni. Kyni.
A lupu ursu? No. No. Hai de la, fac. Hai. Ne filmezi? Se ta cesta bude rozdvojovat. Jedna červená půjde na Cárku a druhá bude podtraverzovávat Cárku. Šla jsem se tady podívat na začátek toho traverzu, jak to tady vypadá. Vypadá to tady moc hezky. A teďka půjdu zase zpátky a přespím tam někde u té rozbočky a pak zítra vylezu na Cárku. Potřebovala jsem najít místo na stan, tak aby tam fučilo míň jak kdekoliv jinde a aby tam byla aspoň trošku rovinka. Tak to se mně podařilo a je to právě tady. A výhled mám na Cárku a pak na protější hřeben a tam jsou taky dvě dvoutisícovky. A dole pode mnou jsou ty ovce od Kuntu a doufám, že čoban požene dolů do té doliny, tak já jsem viděla z traverzu, že tam jsou salaše, tak doufám, že budou tam. Nepředpokládám, že budou nocovat na Cárku a že půjdou tudyma. Tak je vidět, že to vůbec nemám zmáknutý. Ovce mám za stanem. Psi zatím nevidím. Ale určitě tam někde jsou taky. Kam jdou ty ovce? Nechápu. Tady skovaná za horizontem, takže psi mě nevidí. Takže můžu tajně natáčet ovce. Tak, večer je hotová. Čočka. Telemea, olivy, chleba, salát mám. Ano, no in celesk. Na těch rumunských horách je perfektní, že jsou tak živí, že tady člověk potkává lidi, sice bohužel i psi, ale že tady popovídá s čopanem, tady nejsou sama vůbec.